searching for our cutie marks for a while there. Trying to find out how we fit in. So many ways we've tried before, but we kept on trying more. Cause the cutie mark crusaders don't give in. Now we know what it took all along, and our journey here is never really done. For it is more than just a mark, it's a place for us to start an adventure that has only just begun. We'll make our mark, show the world what we can do. We'll make our mark, helping fillies to break through to the ultimate reward of a cutie mark. I'm so proud of you, little buddy. You've inspired every pony. My little pony, my little pony. Jej, no se všichni chybělo symbom? Popravdě moc ne. Proč jste nás sem zavolali? No, já nevím, co mám říkat. No, my to víme, princezno. My jsme se tady sešli, protože Rarity ztratila mozek. Ty, já už jsem vylečena. No, to je dobře. Ale pamatuješ si, kdo tě vylečil? Na to prostě nepamatuju. Já mi udělala to samý. Víme. No, takže potřebujeme menší pomoc. Naší? Jo, vaší. My si rozdáváme úkoly jako minule, když jsme vítali princeznu Lunu. Jo, to bylo tohle. To bylo to nejhorší uvítání na světě. No, takže tentokrát víme, koho máme pověřit, že jo, Pinkie Pie. Co je? Tebe už tam nepověříme, ty jsi tam minule zkratovala. Tak já nemůžu za to, že jsem jí rozbil systém. Počkej, jaký systém? No, já jsem to začala bláznit. No, a co přesně? Žádný vím, já to se přeřívala. Já prostě nevím, co se stalo. Mně se vyhodili pojistky, asi já nevím. No, tak jestli by se ti vyhodili pojistky, to bychom už poznali. No, já nevím. Takže my jsme si to kontrolovali. Takže my jsme to vlastně nevymysleli ani. Fluttershy, běž jako. Jo, takže tentokrát je spolehlivost na mě, jo? Snad tě nesklamu, Twilight. No, když bys mě zklamala. Já nevím, co by se mi něco mohlo povést. Ty si nepamatuješ naši dovolenou s Lunou? Jo. Jí, bouknutý auto, kde jste ho nechali? No, když tam vybouklo, tak jsme ho asi nemohli nechat někde v garáži. Jí, škoda. A jo, ono vlastně vybouchnu. Jí, co se stalo? O čem se to bavíte? No, my jsme byli s Fluttershy na mojí dovolený, oni mě tady vylákali a prostě něco se stalo, nám prostě bouchlo auto. Jo, já jsem tady bláznila. Můžeme si připomenout moment. Akurát teďka to nepředvedu, takže tady nejsme ve správném složení. Počkej, jak to jako myslíš? Není to brustur. Teďka musíme uvítat toho našeho inteligenta a bude. Jak jako inteligenta? Jo, říkaj si tomu, jak chceš. Tak dobře. No. Potřebujeme rozdělení úkolů. Ale já bych to nechala přesněji na Pipassany. Proč na nás? No, přišla za náma taková krásná, mladá, pohledná kobylka. Už jsi se tu žvejkla? Proč bych se tu žvejkala? Já nemám žvejkačku.
Co tu jest asi? To je to, co žvejkáš. To jsi mi to teda vysvětlila. Já vím. O koho přesně se prosím vás jedná? No, takže dostanu se ke slovu bez Applejack. Jak ti nechci vědět, co je ta gumička? My jsme mluvili o žvejkačce, ne o gumičce. No tak tu je jednu. Ty si myslíš, že bys žvejkala gumičku? Já nevím, třeba má zajímavou chuť. No, tak to určitě. Počkat, já si tu namačím máslí a bude. Ježišmarja, proč ti to nepřešlo za máslo? Ní. Jeli, tvojle, ty chceš mě doučovat? Jako proč? Já nic neumím. No, to jsme si všimli. Jako já nevím s čím začít. Já nevím s českým pravopisem. No, tak s českým pravopisem se asi nepotýkáš, co? To úplně ne. Můj jako jazykál není úplně jako že na správné úrovni. Tak viděli jsme, že tvůj jazyk je velice na úrovni, takže nebudu tě doučovat. Co? Tak řeknete nám to už konečně, o koho se jedná. Tady jsme napjatý. Jo, pardon. Ono tady Applejack zdržuje zase. To je nic novýho. To je nic novýho, jo. To není překvapivost. Ten překvapivost, jo. No, nevadí. Já jsem taky jako občas, jakože takhle. Občas, jo. A tak pořád. Pinkie Pie, ty do toho nemluv. Tak, ty známe tvůj systém. No jo. Ahoj, Jezi. Ahoj, Fluttershy, co tady děláš? Já jsem za tebou přišla na návštěvu. Jo, to je od tebe moc milý. Dáš si čaj? To čaj si dám moc ráda, díky. Dobře. Počkat, ale přišla jsi z nějakého důvodu určitě. Jo, holky mě vyjednali, protože jako chceme tě seznámit, nebo počkat, oni mi něco říkali, já jsem toho úplně nebyla. A my jsme se vlastně ještě neviděli. Mě to řekla Twilight. Já jsem Fluttershy. Izzy Moonbow, těší mě. No. Takže čeho bych začala? Prostě mě vyprovokovali ven a za tebou a u tebe je pořád nějaký a ne. No, já se občas zatrhávám jakože u té řeči, říkám pořád a jako oni mě vylákali ven a Maria. No, dobře. Ještě jsem chtěla říct, že pro tebe něco plánujeme, teda pokud jako Twilight mě varovala, jestli nastane nějaká komplikace, že si mohla dělat s tebou ten čaj. Jo, jasně. Počkat. Ale proč neposlali někoho, s kým se už znám? No, ona, Pinkie Pie, minule, když jsme tady vítali jednu z našich nejdražších poníků z Equestrie, tak jako tam úplně vyhořela. Jak vyhořela? No, ona tady úplně mlela nesmysly. My jsme úplně tady nevěděli, co s ní. To jako ona má Windows 7 nebo co? To úplně ne. No, tak o tomhle zrovna nevím, jako, ale má nějaký systém, má Pinky systém a nedopadlo to moc dobře. Už se dostaneme k té věci. Kdyby mě tady Applejack pořád přerušovala, tak jo. Cože si jo? Jo, ty jsi byl všichni sami problémy. No, ty se divíš? Ani ne. No vidíš, tak proč mě nemlčíš? Mě to nenapadne, mě to můj muzik nepřikáže. Hele, prosím tě, že ty jsi se ještě nezvykla na to, že máš držet pusu, ne? Počkat, vy jste mi to říkali jej kolikrát. No právě, a tím je to smutný. Já nevřeším. To není takový přirovnání.
Jo, ti říkám, že nevřečím, nebudu vřečet. Ježišmarja, vymyslíte úplně nový výrazy. Jí, nevadí. Tak a dostaneme se k té věci. Empaček, běž za roh. Jí, no tak, jo, když ti tady překážím. Takže přišla za náma ta... O několik zbytečných slov později. A ta tajná kobylka, nebo ta kobylka, co vylečila Rarity, se jmenuje Izzy Moonbow. Pip, Izzy, je tady Izzy! To není možný. Jo, takže počkat, my víme, jak na ní. Takže, můžu? Jasně. Takže, já sám Izzy moc dobře, takže předpokládám, že výzdobu asi všichni zvládnete. Pinkie Pie, prosím tě, výzdoba. Jak jsi věděla, že já mám výzdobu? Hezky. Twilight, ty máš určitě něco na čtení, nějaký dobrodružný jakože a vtipný příhody. Jasně, nejdu proto. Tak a ona Izzy ještě myslím, že rada posiluje. Prosím tě, když já to říkala, ona neposiluje. Nevadí. Kdyby se něco našlo, já bych ničím přispěla. Ty cvičíš, Liro? Jo, já cvičím. Tak něco můžeš přinést. Dobré. A pouštím, nebo děláš něco jiného než lektvary? No, tak nějaký lektvar mám, ale dělám i lektvary na speciální příležitosti. Dobré, tak to se teďka hodí. Jo. Princezna Cadence. Jsem princezna lásky, to jo. Tak vy nic nosit nemusíte, mi stačí, když přinesete dobrou náladu. Je! Yeah. To se teda specialista. Flower. No, flower. Prosím tě, ty máš nějaký ozdobný kytky? Já pěstuju květiny takhle, ale nějaký umělý by se taky našly. Dobré, tak můžeš nějaký přinést. Dobré. A tohle je... Já jsem do světu známý Shining Armor. Jo, světu známý Shining Armor. Počkat, co bych chtěla po tobě. Počkej, nejdřív tě přeskočím. Pip, ty máš jasnou úlohu. Jasné. Já vím. Já vizím. Takže já jsem Rainbow Dash. Já si to pořád ještě nepamatuju. Takže Rainbow Dash, ty předpokládám, že... No, já nevím. Minule jsem nosila obráčky. Bože, obláčky. No. Takže myslím, že Dash tady chtít nebudem. Ani duhu. Počkat, duha by se mohla zařídit nějak. No, ona Izzy má ráda třpitky, bo to si můžu postarat já. Takže by mohla jako nějakou třpitivou. Řekni to možná ještě Pinkie Pie. Dobře, letím. Tak a princezny, já jsem tady taky. Nezapomínejte na mě. A jak se jmenuješ? Já jsem Hany, myslím. Ty nevíš, že jsi Hany? Hany, ty to nevíš? Tak jsem trochu zapomněla na své jméno, nevadí. Neplacej mě do rohu, prosím tě. Nevadí. Takže potřebujeme nějaký med. Jo, med, no. Počkat, ale když se jmenuji Hany Reyes, nepotřebujete... Já jen proto, že se jmenuji med, tak nepotřebujete med? Můžem. Ježiši Kriste. Takže počkat, co umí ten Shining Armor? Ten je nemotornej, to k ničemu nepoušej. Dobré, Shining Armor má volno. Dobré, takže já, co byste mohli nabídnout ty dvě princezny? No, já mám něco... Sebastian, ty říkal, ty jsi přála ten... před rokem ten sluneční transparent.
Ten už se mi rozbil. Ježišmarja, ty jsi si něco vřála, už jsi to rozbila. Já jsem to rozbila, no. Schválně. On vyspat v postele. Myslím tě, jestli jsem udělala na posteli. Jo, já jsem šla spát a uměle se ho shodila. Bože, ty seš nemehlo. No, ale já bych mohla přinést ty noční transparenty a ty přines něco funkčního na svícení. Nazdar. No, tak jo. Tak to by bylo. Ten čaj byl dobrý. No, jsem ráda, že ti chutná. To mám přímo jako čaj z úzového hvozdu. Cože? To tam bydlím. Úzdový, cože? Z úzdovýho hvozdu. Jak tohle můžeš říct? Když já jsem se tam narodila a vyrůstala, takže proč bych to neuměla říct? No, že překvapilo mě, jako jak dobře mluvíš. No, tohle je moje normální výslovnost, takže stane se mi málo, když se zadrhnu. No, teďka se ti to stalo. No, přemýšlela jsem nad čím, nad nesmrtelností chrosta. To se říká? No, ty to neznáš? Ne. Ale a neměli bychom se už přesouvat? Já bych se ještě chvíli pokecala. A jo, Twilight řekla, že mi zavolá. Tak jo. Takže ještě trochu pokecáme a potom, až bude hotovo, tak jo, já řeknu. Ale mě tak ještě napadá, Pip, jako já jsem neřekla třeba Applejack, jako aby něco přinesla. Prosím tě, ta je marná, co by si chtěla, aby přinášela? Ta by nepřinesla ani ty jabka. Pravda, no. Takže je dobré, že nemá žádný úkol. A co jsi myslela tím mým úkolem? No zaspívat, ne? A jo, vlastně, ona mi taky slyšela ten koncert už několikrát. Ale tvoje písnička nebyla na tvým koncertu. Ale oni to uslyšejí po druhý. No tak to nevadí. Je to provizi. Ta tam nebyla a ta si to zaslouží. Máš pravdu. Ježiš. Už jsem ti chtěla říct, Pip, Sunny. Pardon. Nevadí, stává se. Po všech přípravách později. Tak, a už je všechno připravený. Tak co, Twilight? Ještě dej vědět, prosím tě, Fluttershy, že může. Je dobré, chci asi říct papouškovi. No, byla jsem to na jazyku. Liro, nechceš jít dozadu. Ne, dobrý. No, tak. Jo, dobré. Dobré, tak. Já jdu do telefonní vůdky. Proč do vůdky? Já si u sebe nemám mobil. Tu je liš, já víš, že u sebe má. Hele, možná nechce poslouchat jenom tebe. Já si utrám na vru všechny. Nezjistila jsi to teď? Ne, já vím, že moje mentalita je silně pod nulou. No tak jestli tvoje mentalita je pod nulou, tak proč se vůbec lezeš? Já nevím, mě tady něco láká, já nevím. Máš nás ráda? No to možná jo, nevím. Ty nevíš, jestli nás máš ráda? Možná. Jo, počkat, už něco slyším. Dobré, takže já tady zatím sklidím ty skleničky. Dobré. Takže narovnat tu brus. Samo sebou třpětky přidat. Třpětky, hezky, ať se to třpětí. A počkat na Fluttershy. No co chceš, Twilight? Jo, aha, už máme vyrazit. No, za chvíli budeme tam. Nazdar. To byl ty rozhovor. Já vím, já to umím. Takže můžeme. Fluttershy má asi špatnou náladu. Já jsem se tě lekla. Tu jsem tady. To jsi tady, aby jsme jako z tebe jako něco. Možná. Ježiš, za 5 minut, tak no, během 5 minut si to řekla několikrát. Možná.
Ježišimaria, s toho se štílim. No, co to Fluttershy? No, byla na mě trochu nepříjemná. Tak jestli jsem na tebe byla nepříjemná, Twilight, tak sorry. Ježiš, Fluttershy, kdo se tady bereš? No, přivedla jsem. Koho? No, přece mě, ne? Easy! Sunny, ty jsi tady? No to si píše, jo. Ježišmarja, mám takovou radost. Vypadá se tady nějak hodně, ne? Pip. Hele, dobrý, Izzy. To bylo takový dobrý překvapení. No, rozhodně to skončilo líp než to moje. No, princezno, taky se stává. No, ale mě se nedělali žádný překvapení. Počkat, Pinkie Pie, to byla až dávná událost. Když se ztratila. A jo. Takže mohla bych vás všechny poznat. Víš, je na to konečně už prostor. Já bych to řekla nějak v rychlosti a potom později se seznámíme. Jiplčík, Fluttershy, Honey, Twilight, Luna, Cadence, Celestie, Lyra, Shining Arvore. Tak já jsem Shining, no. No, budeme ti říkat takhle. Mně se to líbí. Protože teď takhle říkat nebudem. Pinkie Pie. Ale říkej mi Pinky. Takže já jsem Flower. Já jsem Rainbow Dash. Já jsem Rarity. Jí Pumšinová. Ona je nás znáš snad. Jo, vás ještě poznávám. Protože vás znám krátce. No, ale to nevadí. Moc mě těší. Já jsem Izzy Moonbow. Jej, to je nádherný jméno. Já se těším, až jako s váma prožiju víc jako setkání. No, to mi taky. Neboj, Izzy. Já ti nepřipravím o to, co jsi přišla. Pip, teď jsi na řadu ty. Ty neumíš taky formulovat otázku, Sunny, prosím tě. No jo. Takže teď jsi na řadě ty, Pip. Dobré, drž si klobouky, startuje Pip Show. Jupi!